těžko říct, děti jsem zatím ještě neplánoval, takže nedokážu na tohle odpovědět. Ale asi spíš kůka. Nejoblíbenější lukavský hráč? Tady to jsou všichni takový rýmaní, těžko říct. Já bych řekl asi Kamil Piskáč, bude nejzkušenější a dává rady ostatním i mě. Hazera, nic víc, plus potom i škola, střední. No a šel jsem sem hlavně kvůli házení. Morninky. Komu nejvíc smrdí z pokoje? Tak většinou u Mate se to bývá špatný, ten to tam, já nevím, co tam všechno má, jestli tam má zbytky od jídla nebo smradlavý ponožky, ale smrdí to tam dost. U mě to je krásný, já tam mám čisto, vždycky.